což poplatky neberu, ale když jsem na České počkal na babku květinářku a strčila mi do okýnka konvalinky nebo sněženky, nebo co to je, to už jsem to neodmítl a vyzdobil jsem si anitru. Už je taková celá doškrabaná, obouchaná, už máte ho dost, ale jinak jde dobře. Takže víkendová služba by mohla být dobrá. I když je samozřejmě zase výluka, máme 2.5. v Brně se konají brněnské běhy, půlmaraton si běží a tak dál. Je to zase zpestřený, že dvanáctky jezdí obou straně Rooseveltovou.